nám proběhly první kola, měli jsme malinký zdržení, protože prsek a jezdí se zatekli v hospodě a musel se nám čekat, takže celý stát se posunul asi o půl hodiny, ale času je dost, takže jsme se to stihne. Tady už máme e-subácký koutek, všichni pohromadě. Tony nám zamával, dobrá nálada panuje. Tony je jeho pověstný knipl. Tady se přesouváme do druhé části hracího pole. Máme tady kluky z Foposu, pak z VX-ka, Erine. Celský už je taky v plném proudu, to určitě slyšíte. Nice, to nikdo nepřeplekne. Takhle bude vypadat hraní na pódiu. Dneska toho zas tolik na programu není. Končí to někde, tuším, v prostředku loser bracketu a všechno ostatní se bude odehrávat až zítra. A určitě budeme taky u toho.